Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka, ale z Gute. Dnes se, milí tifáci, potýpáme, kde je Česko. A kde Německo, i na to, kde mají více mléka a strdí. Mimochodem, víte, co je to strdí, přátelé? To jsou takové šlupky od medu. Vlastně zbytky plástve docela hnustojí. Je to takový fosk. No, dobrého pomálu. Napřed se ale prozvištíme nějaká slovíčka. Himmelherrgott. Německá nadávka. Himmelherrgott. Německá nadávka. Kruziherrneisfagott. Jiná německá nadávka. Kruziherrneisfagott. Jiná německá nadávka. Scheißkarlgott. Zatracený Karelgott. Scheißkarlgott. Zatracený Karelgott. Das Milch. Mléko. Das Milch. Mléko. Der Honig. Met. Der Honig. Met. Der Honigseim. Strdí. Der Honigseim. Strdí. Die Scheiße. Hovno. Die Scheiße. Hovno. Die große Scheiße. Velké hovno. Die große Scheiße. Velké hovno. Die Simulantenbande. Češi. Die Simulantenbande. Češi. A nyní si řekneme celé věty. Na horách od nepaměti vládne Krakonoš. A pod horama se pánů vystřídalo. Tohle bylo za časů pána Strautenberga. Moc velký pán to teda nebyl, zámek měl jako větší chalupu. Z české čeledě všeho všudy, jednoho a jiného, takového na nic dílo, budiš k ničemu, darmo povídat.